Vakcína vždycky vám poskytne určitou ochranu proti všem mutacím viru, ale kdyby se náhodou objevila mutace, proti které by byla vakcína účinná jen minimálně, bude trvat řádově týdny, než se vyrobí vakcína nová, která bude účinná i proti této mutaci. Udělejme tečku za koronavirem. Vakcína nás připraví na setkání s něčím neznámým. Tady v tomto případě na setkání s koronavirem. Vakcína nás připraví na setkání s nepřítelem, budeme ozbrojeni a když se nás nepřítel příště dotkne, tak budeme reagovat daleko rychleji a to je to důležité, co nás ochrání proti závažnému onemocnění. Udělejme tečku za koronavirem. Po vakcinaci je zcela běžné, že můžete mít zvýšenou teplotu, že vás může bolet hlava, můžete být velmi unaveni nebo mít zadunutí v místě vpichu. Není to ale nic, čeho byste se měli obávat. Je to normální reakce našeho imunitního systému a znamená to, že vakcína funguje. Udělejme tečku za koronavirem. Vakcíny, které máme, neobsahují ani živý, ani oslabený virus. Proto nemůžete dostat onemocnění COVID-19. Je však třeba se chránit alespoň 14 dní po druhé dávce, protože do té doby ještě nemáte plně vyvinutou imunitu. Udělejme tečku za koronavirem. Myslím si, že se máme očkovat, protože to je jediná cesta, jak zabránit tomuto onemocnění, které může mít i fatální konec. Udělejme za koronavirem tečku. Nemyslete si, že po prodělaném onemocnění nemůžete onemocnit znovu. Spousta z vás si nevytvoří dostatečné množství protilátek, aby vás chránili před znovu nakažením. Očkování tuto schopnost má, proto se běžte očkovat. A chraňte tak sebe i vaše blízké. Udělejme tečku za koronavirem. Všechny dostupné vakcíny v České republice jsou bezpečné a certifikované. Na světě již podstoupilo očkování více než 300 milionů lidí. Každá vakcína, která se aplikuje, je dobrá vakcína. Špatná vakcína je jen ta, která se nevyočkuje. Udělejme tečku za koronavirem. Na každém z nás se poslední měsíce podepsali jinak. Ale všichni se shodneme, že už toho bylo dost. Je na čase udělat za koronavirem tečku. Díky očkování máme možnost vrátit se k normálnímu životu. Teď je třeba ochránit ty nejzranitelnější. Brzy dostaneme šanci i my ostatní. Udělejme tečku za koronavirem. Ve škole se naučíme víc než na tý online a taky se můžeme vidět s kamarádama a ani teďko nemůžu chodit na volejbal. Chcete zase normální školu pro děti? Neřešit testy ani nic jiného? Udělejte tečku za koronavirem. Očkujte se. No já se těším a všichni vyrazíme společně celá rodina někam na výlet. Já se sejdu s přáteli, budeme navštívit naší babičku a prababičku a budeme zase všichni spolu. Chcete zase být spolu? Neřešit testy nebo potvrzení? Udělejte tečku za koronavirem. Očkujte se. Pandemie nejvíc ovlivnila asi to, že nemůžu cestovat. Jo, měl jsem v plánu cestovat a tak teď se nikam nedostanu, bohužel. Chcete zase normálně cestovat? Nemuset řešit testy, karanténu, prostě nic? Udělejte tečku za koronavirem. Očkujte se. V létě jsem měla jet s přítelem do Austrálie, ale pandemie, takže bohužel. To mě asi nejvíc štve, že cestování je dost omezený. Chcete zase normálně cestovat, neřešit omezení nebo testy? Udělejte tečku za koronavirem. Očkujte se. Až se otevřou nějaký hospůdky, že si posedíme, dáme si něco dobrýho, popovídáme si. Na to se těším moc. Chcete zase na skvělou večeři, neřešit testy, sezení, prostě nic? Udělejte tečku za koronavirem. Očkujte se. Já se těším na to, až otevřu hospodu a zase se bude točit pivo, že tam gasti budou zlobit a bude veselo zase, no. Chcete zase normálně na pivo, neřešit žádné testy, prostě nic? Udělejte tečku za koronavirem. Očkujte se. Je mi fakt do breku, že nemůžu jít na koncert, takže asi hnedka, jak nějaký koncert bude, tak já frčím. Chcete zase chodit za kulturou, nemuset řešit testy, omezení, prostě nic? Udělejte tečku za koronavirem. Očkujte se. Đại dịch COVID-19 bùng phát mang theo nhiều hệ lụy. Kinh doanh của người Việt cũng vì thế mà đóng cửa suốt một thời gian dài. Nhiều người lao động Việt mất việc làm. Những đứa trẻ không được đến trường. Chúng ta, cộng đồng người Việt tại Séc,
đã từng thức thâu đêm may từng chiếc khẩu trang gửi tặng người dân bản địa. Với tinh thần đó, chúng ta đã, đang và sẽ phải hành động nhiều hơn nữa. Tiêm chủng chính là biện pháp tốt nhất để chúng ta trở về với cuộc sống bình thường. Người ta tiêm mà cô chả cảm thấy gì cả, sao mà nó lại nhẹ nhàng thế? Còn trước đấy cô rất sợ. Cộng đồng người Việt mình hãy tích cực đi tiêm, không sợ gì hết, mà bảo vệ chính mình và bảo vệ khách hàng và bảo vệ những người xung quanh. Hãy tiêm chủng để giảm áp lực cho bác sĩ và y tá. Hãy tiêm chủng để không còn ai trong chúng ta phải rời xa những người thân yêu. Hãy tiêm chủng để học sinh, sinh viên được quay trở lại trường học. Hãy tiêm chủng để cuộc sống quay trở lại bình thường. Hãy tiêm chủng để bệnh viện không bị quá tải, để bệnh nhân được chăm sóc tốt nhất. Hãy tiêm chủng để văn hóa Việt nở rộ, để tiếng Việt lại vang lên đầm ấm trên quê hương thứ hai của chúng ta. Hãy tiêm chủng để cộng đồng người Việt Nam tại Cộng hòa Séc trở lại cuộc sống bình thường. Hãy tiêm chủng để chấm hết corona virus.